Obecní dům, výstaviště Praha Holešovice, Olivova dětská léčebna v Říčanech nebo Aquacentrum Šutka. To jsou budovy, na kterých si Praha vyzkouší ušetřit za jejich energetický provoz, a to v rámci tzv. EPC projektů, které počítají až s 12% snížením spotřeby ročně. Praha by mohla celkem ušetřit až 86 milionů korun. Ten projekt je plánovaný na 12 let, s tím, že každý rok se vlastně vyhodnocuje ta realizovaná úspora v souladu s plánem. Investičně vlastně to ten dodavatel jakoby pokryje na začátku a on si vlastně bere marži z té generované úspory. Pokud čísla ukážou, že takto lze ušetřit, bude Praha v projektech pokračovat. K dispozici má více než tisícovku budov, na mnohých lze v rámci koncepce Smart Prague realizovat podobné modernizace. Ty pro město dodá společnost ČES ESCO. Její vedení představilo, jak vlastně taková smart budova funguje. Vevnitř má technologie, které aniž by byly na první pohled rozpoznatelné zvenku, zejména u těchto památkově chráněných budov, tak má v sobě technologie, připomenu Národní divadlo chlazené vodou z Vltavy, fotovoltaika na střeše nové scény, čidla, která poznají, jestli v tom divadle je velká premiéra nebo malá zkouška, podle toho topí, chladí a reguluje v podstatě si svůj život sama a ještě na výstupu šetří. Například v obecním domě tedy bude instalován nový plynový kotel, díky kterému se také sníží emise CO2. Žárovky pak nahradí LED svítidla, která sníží náklady na osvětlení na polovinu současné částky. Podobná opatření se provedou na všech 6 vybraných budovách. Pokud se více než 60% energie spotřebuje ve městech, Česká republika není výjimkou, a z toho pak zase více než 60% budovách, tak jednoznačně ve smart budovách je budoucnost jak pro ty budovy, tak pro ty vlastníky, tak nakonec i pro občany, protože oni prostřednictvím těch dat, které se z toho kolektují, tak mohou daleko transparentněji vidět do veřejné správy věcí. Energetické úspory budov se realizují v mnoha velkých městech Evropské unie. Podle vedení operátora ICT se vyplatí je v Praze aplikovat, i kdyby úspory pouze pokryly náklady, protože by tak město minimálně ulevilo zátěže na životní prostředí. Jan Varga, Televize Praha.